Dobrej, máte tu pomázky? A tady je pomázka. Tyjo, pane, nemáte větší? Takhle se dobře nešvihají ty blondýnky a brunetky. Tyjo, ta naše sousedka má takovouhle prdel, jo. Tohle by se hned zlomilo, pane. Tak, takový zadek, jo. Věcí pomlázka. Uj, zajaj, já mám pro tebe. Zena, vyrobí věcí pomlázka, jo. Hačo. Uj, pomlázka, ale už dostal materiál, jenom takovýhle pomlázka. Dobrý, dobrý. Co to je ta pomlázku? To pes spadni. Hej, to si, ty jsi mi hodně nasvázeno. Ty Velikonoce. To voní jak hovno. Konečně Velikonoce. Koukej taky na moje umělecké dílo. Už jsou ty zelé! Pusti kresí na vajesko, ty si myslí, já poddám ještě dál. To hezčí vajíčko jsem v životě neviděl. Koupím si jich 20. Ne, 100. David, ty hnedka musí udělat 20 milion dalšího, jo? Já prodám hnedka. Dělej, makej! Dobrý den, nastavte zadek. Hody, hody, doprovody, dejte mi se malovaný, nedáte li malovaný. Dobrý den, nastavte zadek. Hody, hody, baškeles, do krávy, nevás! Už je přes 12 hodin, takže čas na polívání vody. Shit, shit! Mami! Už je přes 12 hodin, takže čas na polívání vody. Oj, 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 říkej mi večer boj, braníky na regále, borci chlastají jako stroj. Pivečka a chlasy, díky pane za pomoc, kdo nadává na večerky, tak nevíde sedět.